Takže nazdar, já vás vítám u dnešního videa. Zase tady mám ze hry Blonster Battles. Dneska se koukám na Aero Support, což tady budeme plně 3 levely. Mám tady pak nějakou odměnu, nějakou bedničku, peníze a tak dále. Koukneme, co tady máme všechno. Tady tohle bude to, co budeme hrát. A budeme plout, takže se do toho pustíme. Máme tady krásnou mapu. No a... Vím, že jste ještě Monkey Buchla nikdy neviděli, už jsem tady jenom tady začátek se testoval. Dělal jsem tady měli 2 levely, omylem pomalu. A hráme sem. Pustíme to. Jsme to nejrychlejší. No, dvojnásobíme rychlost. Máme tady faster shooting, což bude to všechno střílet rychlejš, což je super. A grapshot, což přidá spray 5 kuliček, což je OP jak něco. Ty můžeme mít jenom 4 ty Monkey Buccaneery. A... Jo, bude to... Za mě to asi bude stačit na 40 levelů. Uvidíme, co tam přijde v těch 40 levelů. V těch levelch no, může být něco složitýho. A i tady jsem to nepohlídal, takže... Ne, pohlídal, jak to tam prostřílelo dobře. Zhodím Quincyho. Našeho hrdinu. Celé blí. No, tady ty levely můžeme nakupovat, ale to dělat nechci. To je za mě zbytečný. Long range na Buccaneerovi taky nechci asi dělat. Tam teďka budu dělat ty jiné věci. No. Máme tady 10 helipilotů, což já chci určitě využít. Můžeme, mám tady další upgrade, tak můžeme udělat asi double shot, anebo... No, co udělám? Asi udělám ten hotshot. Asi hotshot. A tady uděláme grab shot a ještě mám pak na to hotshot. Co teďka vidíme, že tam prostě střílí 5 projektilů, a to zpomalím, jak to vidíme. 5 takových kuliček fialových. Ty pak budou potom co upgradeu zapálený, takže to pak bude přidávat zapalovací efekt. No. Čtráme semka, co dostřeliš. To mě těší. Tam hodíme jednoho, že to je na asi vysokém místě, tak se k tomu nepočítají ty zábrany. Tam dáme. A my tam asi víc, ať to máme rozvržený, už takhle chci. A kolik se jich tam vůbec vejde, chci vědět. Nějaký 3-4. 3 určitě. 4 nevím. Jestli to dobře postavím, tak 4 asi jo. Čtyři na to nejsou, tak to dáme semka. Já už tady se tam jedou. No a já jim tady asi dám to Night Vision, ať vidějí ty Kejmu balonky. Máme tam ještě čtvrtýho, ať máme potvrzení, že se tam vejdou 4. Vejdou se tam 4. Pěkný, pěkný. Zatím mám to všechno jede. Tak, první noční vidění, nevím, tady targetuje hlavně ty Kejmu balonky. Jsme ve 14. kole. Tak, mám nějaký peníze, takže koupíme další noční vidění. Ještě můžu koupit tady tohle. Tak, dáme se double shot. A máme dvě střely, takže zvýšíme počet projektilů na naší lodi. A těch 5 pak můžeme zapálit, což bude pěkný. Taky zapálíme. Krása. A už tam někdy zapalují ty balonky. Ty
který postupně hoří. A já myslím, že jich tam teďka hází 6. 6 nebo 5, kam kolik. Já myslím, že jich tam dává jenom 5, a on přes. Mně se zdá, že jich tam dává 6. 6? Na 8 dokonce. A jich tam víc. Tak, dáme tam Mortara. Ať se zase levlí. Mému target asi můžem semka. Ať střílí rychleji. Tak, mám 25. kolo, takže mi to všechno v pohodě. Tady v tom celém jde o to, že máte si 150 životů a to, co vám projde, tak je problém. Fialové balonky, ty ignorujou zapalování. Což je někdy problém, někdy ne. Připravíme se lehce na ty mulaby. Tady dám pak toho mulab asasína. Nevím, jestli stihneme možná dvě ty kola. Bo jedno, uvidím. Vidím, jak to bude rychlý. A tady můžeme něco udělat, nějaký upgrade, tady šetřím tohle. Jo, to bylo tady na tom. Já mám rozťuknout tu bombu, takže to dáváme na bombu. Tady máme Cannonship nebo Destroyer. Chci Destroyer. Tak. Tady možná, nevím, co chci první, no. Je to vlastně upgrade, takže to pohodě, ale. Dáme to tady teda. V tomhle modu je všechno zlevněný, protože tady se najde na těch 60 kol. Je to zkrácený, takže tím pádem obtížnější. Co tě na to, nechci, že to asi popíšení, že možná je to stejně, ale je to spíš nauštěný do těch kol víc. Máme level up. Asi chce engine romanky. Frag bombs a šetřeme toho mob moldera, jak se to čte. A, tak, máme tady signal flare, což je klíčovej upgrade pak pro všechno naše snažení. Destroyer. A ten už za 2500. Nepadí, zase uděláme jiné věci. Tady jim dáme ať střílet do těch game balonků. Teď dáme signal flare. Ty game balonky ničíš. Krása, teď už jim ničí to jich kamufláž. Takže ani těch 10 helipilotů nepotřebuju, na to koukám. Já nevím, možná zda, když tady použiju ty popičky, tak se budu moct použít v dalším kole. Nechci si nějak moc riskovat, ale nevím, že to bude hrát ještě jednou za kamerou. Ale asi mám, co by to mělo zůstávat. A ještě tady ty by se měly jakoby do toho doplnit. Tak máme ničitele mulabů. 24. kolem přišly Kejmo balonky a teď jich bude mnohem víc. Tady jsme přeupravený. Máme tady tohle. Destroyer vlastně dělá super rychlý útoky, takže. Kde jsou ty Kejmo balonky? Zrychlíme to, už přišli. Jak na to koukám, tak 24. kolem nepřišli žádný moaby za mě. A ani ty kemo balonky, a už jsou tady i duhový. Ajajaj, to chce toho Destroyera už. To 2500 cash potřebuji na to. Tím to dáváme. Tam jsou ty snipři. A byly tam nějaký. Teďka to půjde rychle. No, krása. A už bych nic nekupoval, možná to bude zbytečný až. A jen tady počkáme do 40. kola, až to vyhrajeme. Dobrý, máme první kolo splněný. Tohle je kratší video, dávám to asi do jednoho videa vždycky to kolo.
A uvidíme, jestli to stihnu vůbec, protože to dneska končí. Tak uvidíme, jestli to dneska ještě stihnu natočit. Tohle zatím easy mod, pak tady ještě medium mod a hard mod. To je zrovna easy mod. Možná to začnu hrát na ten medium mod. S tím, že chtěl jsem to jenom zkoušet, jak to tady vypadá. Dám to na kameru a máme první mod. Jo, tady vidíme ty mapy. Takže první máme hotový. Tak jo. Já tady můžeme dát tohle, už nemůžeme pokračovat. Máme takhle pokračování, no. A tady se to dá nastavovat. Tak tady se dát restart, ale já to asi nebudu. To zase dojedu a tady bude farma jeden. To je fajn. A pro tohle video je to všechno. Já vám děkuju moc za pozornost. Užijte si zbytek dne. Čau.